takže čo sledě, vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme, jak získat Blizzabel pack úplně, ale úplně zadarmo. Stačí být ve Fortniteu a jít do item shopu a takhle úplně dolů. A ano, tady máte Blizzabel. Takže vydáte Purchase, tam jsem takhle tak bude načítat. A pak by tady něco mělo vyskočit, nevím jestli tady to bude vyskakovat, ale nevím jistě. Tak, loading jo, thank you. Teď bychom to měli dostat, asi jsem to dostal. Nejsem si jistý. Locker. Já jsem nechtěl backlink. Yes, Blizzabel. Takže už jsme to dostali, což je dobrý. A normálně by to mělo fungovat i přes Epic Games Store, ale přes Fortnite je to o hodně lepší. No nic, tím se pro vás loučím a zatím čau.